Dobrý den, vítejte u videonávodu projektu Darujeme kroužky dětem. Toto video je určeno pro rodiče a společně si v něm ukážeme, jak požádat o příspěvek na volnočasové aktivity dětí a jak následně získané prostředky uplatnit. Pokud jste poskytovatel volnočasových aktivit, podívejte se na následující návodné video, ve kterém projekt ukazujeme z pohledu poskytovatele. Začneme tím, že si ve stručnosti představíme, jak celý projekt funguje. Pro názornost si to předvedeme na obrázku. Máme zde 3 subjekty. První jsou partneři projektu, kteří jej celý financují, a Česká rada dětí a mládeže coby organizátor projektu. Souhrnně je zde pro jednoduchost budeme nazývat organizátor. Poté zde máme rodiče, čili vás, pro které je toto video určeno. Do třetice zde vystupují poskytovatelé volnočasových aktivit. Všechny procesy, ať už na straně rodičů či poskytovatelů aktivit, se odehrávají na portálu Aktivní město, který pro náš projekt využíváme. Celé to ve zkratce funguje takto. Rodič se zaregistruje a přihlásí do portálu Aktivní město, požádá si o příspěvek na volnočasové aktivity pro své děti a doloží potřebné údaje dle podmínek, které najde na webu projektu. Organizátor, tedy Česká rada dětí a mládeže, ověří, zda rodič splnil podmínky projektu a následně mu v systému přidělí 4 500korunové poukazy na volnočasové aktivity pro každé dítě. Rodič si s konkrétním poskytovatelem volnočasových aktivit domluví, zda může děti do kroužku přihlásit. Pokud je poskytovatel registrován v projektu Darujeme kroužky dětem, pak mu v systému může převést 1 až 4 500korunové poukazy. Pokud poskytovatel poukazy přijme, následně obdrží od organizátora finance v hodnotě uplatněných poukazů ve formě daru. Ze strany rodičů není vyžadována žádná spoluúčast na ceně aktivity. Upozorňujeme, že portál Aktivní město neslouží jako rezervační systém, kde by probíhalo přihlášení do kroužků, ale pouze se přes něj řeší úhrada. Aktivity si musí rodiče s poskytovateli domluvit předem, než příspěvek uplatní. Pokud poskytovatel nebo aktivita nejsou na portálu uvedení, poskytovatelé se mohou přihlásit a aktivity doplnit, aby rodič peníze z projektu mohl uplatnit. Rodičům doporučujeme, aby si v každém případě, pokud splňují podmínky, o příspěvek zažádali co nejdříve, neboť peněz je v projektu omezeně a teprve následně s poskytovateli řešili uplatnění poukazů. Aby se nestalo, že se peníze v projektu mezitím, než poskytovatel aktivitu vypíše, vyčerpají a rodič už nebude mít o co požádat. Jednou z podmínek projektu také je, že na uplatnění poukazu je pouze omezený čas a poté dojde k vypršení jejich platnosti a prostředky se uvolní pro další žadatele. Kolik času mají rodiče na uplatnění poukazu, je možné se dozvědět v podmínkách projektu. O blížícím se datu expirace poukazů jsou rodiče informováni e-mailem. Teď si ukážeme, jak postupovat. Na webu Darujeme kroužky dětem na adrese darujemekroužky.cz klikneme na tlačítko Chci požádat o příspěvek. Stránka nás přesměruje na portál Aktivní město, kde se zaregistrujeme. Vybereme možnost občan ČR a po kliknutí vidíme klasický registrační formulář. V prvním řádku si musíme zvolit tzv. Aktivní město, které určuje, které projekty se nám budou následně na portálu nabízet. Pokud máte trvalý pobyt na jednom z konkrétně uvedených míst, pak jej vyberte. Kromě projektu Darujeme kroužky dětem uvidíte i jiné projekty, které vypisují příslušné radnice. V ostatních případech zvolte Darujeme kroužky dětem. Po vyplnění zbylých údajů můžeme rovnou přidat údaje o dětech anebo registraci dokončit s tím, že děti si přidáme následně v nastavení osobních údajů. My půjdeme cestou toho, že si děti zadáme rovnou. Vyplníme jméno, příjmení, datum narození a zkontrolujeme adresu. Ta se automaticky uvádí stejná jako u rodiče. Změna je možná po stisku tlačítka Upravit adresu. Teď už nezbývá, než registraci potvrdit. Během několika minut po registraci přijde na uvedenou e-mailovou adresu mail s přihlašovacími údaji. Pokud by vám mail stále nepřicházel, nezapomeňte si zkontrolovat spam. Do portálu Aktivní město se přihlásíme přes tlačítko Přihlášení v pravém horním rohu. Po přihlášení vidíme v pravém horním rohu, že v tuto chvíli ještě nemáme k dispozici žádné prostředky. Musíme o ně nejprve zažádat. Klikneme na nabídku příspěvků. Zde vidíme kompletní nabídku příspěvků, které máme k dispozici v rámci našeho aktivního města.
Vybereme si aktuální příspěvek Darujeme kroužky dětem, což je v našem případě příspěvek na první pololetí školního roku 2023-2024 a rozklikneme si jej. V detailu si můžeme mimo jiné přečíst o podmínkách projektu, ale co je zde pro nás zásadní, jsou tlačítka Požádat o příspěvek u každého z našich dětí. U nás se tlačítko z pochopitelných důvodů nezobrazuje, neboť o příspěvek žádáme pro děti, nikoliv pro sebe. Po kliknutí na tlačítko se nám ukáže okno, kde musíme nahrát rozhodnutí o přiznání jedné z dávek, které jsou uvedeny v popisu, anebo potvrzení o změně její výše. Daný dokument stačí vyfotit a fotografii zde nahrát, anebo je samozřejmě možné nahrát sken. Kliknutím na odeslat žádost máme hotovo. To samé ještě nezapomeneme provést u zbylých dětí. Organizátor bude následně prověřovat, zda jsme splnili podmínky projektu. Po odeslání žádosti o příspěvek přijde rodiči potvrzující mail. V tuto chvíli čekáme na další mail, ve kterém nám organizátor sdělí, že žádost byla schválena. Zpět na portálu v pravém horním rohu vidíme, že již máme k dispozici 4000 korun, tedy 2000 na každé z našich 2 dětí. Když máme příspěvek nahraný, je na čase jít ho uplatnit. S poskytovatelem, kterým mohou být jakýkoliv poskytovatelé volnočasových aktivit, v našem případě náš fiktivní dětský oddíl Pohorka, se domluvíme, že tam naše dítě bude na nějaký konkrétní kroužek docházet a že budeme uplatňovat příspěvek z projektu Darujeme kroužky dětem. Jakmile jsme domluveni, tak si na portálu vybereme tuto naši konkrétní aktivitu, kterou poskytovatel předem, třeba právě po naší domluvě, na portál nahrál. Vyhledávat lze podle poskytovatelů anebo podle aktivit. My budeme vyhledávat například podle poskytovatelů. Najdeme si svého poskytovatele, rozklikneme a vidíme všechny jeho vypsané aktivity. U námi vybrané aktivity si rozklikneme detail. Ve spodní části stránky můžeme vidět naše děti s jejich 4 500 korunovými poukazy. Uplatnit u každého dítěte můžeme jen jeden a ostatní uplatnit třeba na jinou aktivitu, anebo vícero naráz za podmínky, že celková hodnota uplatněných poukazů není vyšší než cena aktivity. Je tak možné uplatnit u jednoho poskytovatele na jednu aktivitu klidně všechny 4 poukazy, pokud aktivita stojí alespoň 2000 korun. Po stisknutí tlačítka Uplatnit se nám zobrazí okno, kde vidíme shrnutí. Dále je zde možné zadat variabilní symbol, který nám poskytovatel aktivity dal, aby mohl platbu snáze ve vyúčtování příspěvku dohledat. Stisknutím tlačítka Závazně potvrdit máme hotovo. Takto můžeme postupně uplatnit zbylé poukazy. Je nutné myslet na to, že na uplatnění poukazu je omezený čas. Před jeho vypršením jsou rodiče upozorněni e-mailem. Po uplynutí tohoto času jsou prostředky uvolněny pro další žadatele. V našem případě vidíme, že na uplatnění poukazů máme 30 dní. Po uplatnění příspěvku přijde e-mail s potvrzením, ve kterém je kromě shrnutí přiložené potvrzení v PDF, které je možné předložit poskytovateli při nástupu do kroužku. Je třeba pamatovat na to, že poskytovatelům peníze od organizátora chodí souhrnně vždy v následujícím měsíci po uplatnění poukazu, proto se mailem zaslané potvrzení může hodit. Posledním krokem, který už je ale plně v moci poskytovatele, je přijetí peněz. O tom, že došlo k uplatnění poukazu, jsou poskytovatelé informováni e-mailem. Na závěr dodáváme, že v případě problémů se můžete obrátit na podporu, a to telefonicky nebo e-mailem. Kontaktní údaje naleznete na webové stránce projektu. Mějte se krásně a na viděnou.